Hlavně nenervujte, jsou to jenom lidi. Jo. Já jsem se to učil, ale jsem jenom nápověda. Nápověda se neučí, no Starec! Hele, sleduj. Čau. Ahoj. Ahoj. Dobrá maska. To ve scénáři nebylo, co? Ale ta je originál. 18 000, není tam na kopie. Myslím, že to Besema neproplatí, tak není. To se Besema nepůjde. A vyjďte mým kouzelným baťušku. No. Divadelní šata, musí mít divadelní žrádlo, vente se. Ale když mají divadelní pitví. To je čaj. A tady máme ještě jeden čaj. Já se těším rád. Léčivý. Zase kyselý rybičky. Papoušky. A mandičky, metlapu mandičky. Taky. A tohle jsem mohl, to bych, kde se tam dalo. Ale nevím, kdo je všechno na tom stole, to je nějaký systém. Ať to je systém. Prostě, že ne. Ty voní. Hele. Kulisáku Stanislave, Stando, prosím tě, podívej se, jestli tam jsou lidi. Myslíš, že tam někdo bude, jo? Nevím. Mají to zadarmo, nepřijdou, tak ať nepřijdou, tady se Všichni víme, že tohle městské kultura úplně mrtvá a vždycky byla. Já bych to neviděl tak černě. Že mám co pít? Ale už jste tady všichni. Až vlastně máme 4 hodiny, tak to je paráda. 4 hodiny. 15 minut, range, buď přesnej. 15 minut. Tak zatím na půl minutu. Mohli bychom dát žádný. A co bys prohrál, ty pokoj. Ale poslouchejte, jste tady všichni, ne? Co nový o tom řekneš potom. Já jsem měl bato. Ja? Co měl nechtěl smět? A poslouchejte, nevím tady, jo? To. Dělal jsem si záznamy celý půl rok. Je to tady. Červená Jircova kniha, takže poslouchejte. Tohle nic, tábor, nesmí, a tak. Dohromady jsme měli 15 zkoušek. A někteří už tuší, o co bude, vidíš? Z toho 8krát jsme místo zkoušky šli do hospody. Je mi horko. No, začínáte. 2krát byla 14 zkouška, ta se nepočítá, to jsme jenom čili. Jednou to byl ten hokej se Slovenskem, to se taky necvičilo. 8-0. Za fotbal dobrou. Jednou jsme dali celý jungle speed, celou 3 hodiny. Takže tady máme 3 zkoušky, kdy jsme byli a zkoušeli. Z toho jenom jedna zkouška, kdy jsme byli všichni a zkoušeli. A ještě na ty zkoušce to byla jenom 1 hodina, protože ten přišel v hodinu později a ten hodinu by odcházel. Takže, teď mi řekněte, co těm lidem chcete ukázat. A dneska, když nám být zkouška, tak tady samozřejmě někdo musí dávat vysvědčení. Já jsem přemýšlel nad tímhle. A teď se neukažte. No. Já bych to dneska zrušil. Já jsem pro. Ale já taky, já bych jsem Váží se k tomu, ale ty lidi to mají zadarmo. Prošli se, prošli. A to mi ještě říct, že nepršel. Já mám prosím rezervačku v bílým. A tak škoda nikdo ne, nejdřív to stíme. A tak jo. Ale přemýšlete nad tím, protože si myslím, že tohle nedopadne dobře. Ty lidi jsou natěšení. Oni viděli krámy a to byl majster. A teď, když jim chceme ukazovat toto, Vlastně jsme to ani jednou nehráli ani celý. jednou jsme to sami nevíme, jak to vypadá. A jak dlouho to taky trvá? To nevíme To vůbec. nevíme. Hodinku, 2, 3, kdo ví. No, a ještě jedna věc mě napadla. Protože vypadáte, jak vypadáte, jak chtělo by to, ale děláme to zadarmo, všichni to víme. Děláme to jenom proto, že tady uvnitř, tak víte. Já radši
Nevím, kámo. Myslíš něco jak dřevorubec, nosíš něco tam na zpátek. Ale já musím důležitý. Stání sláve pozor. Dřevorubec umí ze seky, jo. No hele, napadlo mě, jak si přivíděla. Představte si tuhle situaci. Nemusíte ani zavírat oči. Tak jste herci, máte představit. Hrajeme pro divadlo. Většinou. Stanislave. Nějaká hra, nevím, navrhněte. Teď řekněte první, co vás napadne. Maryša. A teď si představ, mít to domluvený. A jenom otravuje tím kafem, otravuje. Slovní hříčka. Tak najednou by ten brábra řekl na nějakou reklamu, že bychom tam prostě hodili do toho. Ale ty lidi by měli zaplaceno. A pěkně budějovickou reklamu. To znamená, že by za tebou třeba přišel Rod Budějovic. JMB. Nevíš, co je JMB. Ale ne, tak nějakou firmu. Jednotka Moravský Budějovice. Mlékárna, výborně. Mlékárna Když dělá jsme kafe. místo piva, pili mlíko. Mlíko nepiju. Drůbež vejce. Zase. Teď se dáme stranou. Toto divadlo sponzorují vejce. Třeba moje sestra má kavárnu. No a že bychom tady pili kafe a vždycky byste řekli, to je dobrý kafe, odkud je? A já bych řekl, to je kafe z... No víte odkud, ne? Tak to řekni. Řekni to, ona to řekni, ne? On se stojí. On kafe! Na náměstí! A se to pak dodali, že se tam nekouře, neprodává alkohol. To je pro děti. Hele, ale na tu to by si mohl dělat reklamu. A my jsme řekli, tady to svítí! Tam to tak svítí! A ty by si ho tak slyšel. A přišli jsme na větrnou energii. Nad oporu transparent. Kdo zemře smíchem, kratochvíl mu pomůže na poslední cestě. A tak bychom si vydělali. Zkus se podívat, kolik je tam lidí. Já už jsem nervózní. Ukážu spočítat. Jo, už se to plní, už máme žádnou plnou jednu. Počkrtávej, budeme škrtat. Píšu první řada. 8 řád a můžeme začít. No, a teď bych si dal naši oblíbenou předpremiérovou čtvrthodinovou meditaci. Ne, já si nervózní, to ne. Tady, dneska ne. A myslete tady na to. Příští rok, jestli to bude vypadat takhle ta docházka, některý jste nosili omluvenky, to beru. Kvůli vám, je. No, určitě. My si je píšem sami. Ale chci si tady na tu židličku napsat. Režisér ale anglicky. Netloku. Když byl v Anglii, jak se řekne anglický režisér? Něco jako anglický rejžel třeba, ne? Rice. No. Chápete to, je to vtipný. Anglický rýže je rád. Já teda to neříkej. Takže co? Direktor? Napiš tam direktora. Co třeba lídr? Reader. Bude zákulis. Podle mě režisér, který nezná vlastní scénář na spaměť, by měl být reader, protože to stejně jenom čte vždycky, že jo? Ne, doufám, že vy to umíte. Buďte rádi, že nepíšeme dneska písemky. Začneme? Já myslím, že už bude skoro 8, ne? Ale trošku mi vadí, že máme tu premiéru tenhle týden. Kdybychom to udali před 14 dnama, tak jsme mohli mít jistotu, že po nás nikdo nebude házet vejce. Je to docela v módě, co? A taky jsme museli prostřihnout třetýský slavnostní pivo. Ty jsou dneska? Jsou dneska. Já nepiju. No já jo. Slavnostní pivo, to je stěžejní akce. Škoda, že je to v Třebíči, co? Jo, chápu.
Teď mi to došlo. Tady byly taky slavnosti. Ale došlo pivo. Já myslím, že můžeme začít. Takže jo, je 8, jdeme na to. Ale počkej, nebudeme se plašit, ne? Začneme, až přijdou všichni. Pokud tam bude jediná volná šila, tak nejdu prvou. Je tam volná šila? No jistě. Dost. A jak jsou tady? Nedojdou. No, a víte, jak dlouho se prý čeká v Praze? V Praze? V Praze se čeká hodinu a půl? No někdy pěkný díl. No, ono hlavně záleží na tom, kde čeká. Třeba na Zábradlí, tam se čeká 12 minut. Semafor, tam se čeká 8 minut. Divadle Jády Cimrmana, tam se čeká někdy 2 dny. No a v Národním tam se nečeká vůbec. Ale Milane, prosím tě, uklidni se, jo. My všichni víme, že máš za sebou nějaký ten pofidérní kurz začínajících ochotníků. Ale když do nás tady rveš už po 10, tak tím prostě nikoho nenatchneš. Přesně. Ale víte, co je tak dobrý, že konečně hrajeme něco v kostýmech. Třeba ve Vsavském divadle, tam mají kostymérní. Třeba Anetě to dneska sekne. No ale tam by si vybral ze stovek lepší. To není kostým, ještě jsem se ani nepředlékala. My se budeme předlékat zase v Kájově dílně. Můžete tady. Takže v dílně. No tak ještě navíc tady ne. To jo. A kde je vlastně Standa? Stando, už budeme začínat. Stando! Stando! Stando? Nedojde. Co blbneš? Co to je za palovač? Já jsem ti říkal, že se tady nekouří. Vzpomeň si na Národní divadlo, jak to tam dopadlo. Ale kdyby si z těch sokolek, co jí tady kouřili, tak... Se bratr Váza zvencne. Bereš mi to! No a ježišmarja! No ještě ty do toho! A co tady dělá vůbec? Přesnej jsem... Sorry, hele, po nemocném hlídání, tak jsem se teď musel vzít. Vůbec o ní nebudete vědět, ceruška bude povedená. Seď a jez. A čti si tu. Tati, klid, prosím tě, nejsem malá. Nejseš malá, já jsem Mišáku. Žádný ty tvoje přísprostné historky z prázdní. Jasný? Ale to jsi mi zrovna jednou připomněl. Byl jsem tuhle na Slovensku, ne? Buď ticho. A byli jsme tam na jednom koncertu. Slovensko ne. Ale poslouchej, normálně v průběhu toho koncertu, normálně venku na parkovišti na autě. Někdo to svícený světla. Který světla? Ale prvně přední, potom zadní a pak už to byla naprosto nepřehledná blikanice. A co? Na tom kurzu nás naučili zajímavé věci. Třeba... Hledajte, jak vyjedl to. Dívejte. Jděte sem, pojďte jo. Au! Jo, slyšíte to? Jo, to je úplně... No, tak mi prosím tě teďka předveď psa. Takhle kvetneš a udělá. Au! Au! Ale je to úplně stejný, není žádný rozdíl. Ale není, teďka letní moc zase. Zase na to pojďte si dát radši baráka. No. Premiérový banán. Já si trošku ne. Kdo nemá? Miry, ty si nedáš? Miris! Paráda! Jako abstinentu ale nedopracuješ. Dneska jsi zase marnej. Počkejte, je tady jeden navíc, já dám 2. Takže... Tak děcka, tak na premiéru, ne? Na premiéru. Tak na tu premiéru, no. Počkej, ale tak mi nemůže, ještě nebylo 18. Tati? A v šatně může. V šatně to nikdo nevidí, tady pijou 12 letý. No to jako nebylo vůbec výchovný, jako pedagog. Já se otočím, nic neví. Čau. A premiéra. Anetko, mám tady i něco kapičku ústřejšího, kdybys měla chuť. Ze Slovenska. Já, to bude nějaká slivovička, viď?
Mirko, pojď, dál. Dej to sem! No počkej, Je to sem. tam to nechci brát. Mírněte se s tím alkoholem, neřeknu panáčka. Vzpomeňte si na protiproud minulý rok. To bylo fiasko. Všichni požralí a vždycky, když se tam do toho opolní, když vytáhli pro ten závěs, tak tam ležíš s námi. Já si někdy říkám, jestli nechodíte do divadla jen proto, abyste každý rok dostali volné lístky na festival. Miri, pamatuješ ty, jak jsi tam podělal tu hudbu? No, neschovávej se. Já tam takhle stojím, tady se Zuzankou. Víš co, dojemná scéna, jo? Čekáme na tu hudbu. A on nám pustí úplně jinou hudbu. Miri, dobrý dneska? Je to Maďar, no. Náhodou to bylo dojemný a šáš. A jak říká Sviďa, lepší dobrý demo, než špatný emo. Ale taky, ty už to budeš uvíc a začněte, ne? A měl bys to víc, no. Tam ty lidi na to nečekají, jak mazej. Tak se zadá nesedíš, ne? Já si nejsem jistý, jestli to teď budeš mě uvádět, ale... Je čas, je čas. Je čas. Já bych to ještě chvilku držel. No, jestli si rozumíme. Ty Milane, co ty si vůbec myslíš o tom, že vlastně hraje teprve druhou naši hru ve Verších? Cože? Ve verších, jo? Tak se na to podívej. Dívej se. Veršovadlo, prej veršovadlo. Kdyby se to aspoň rýmovalo, ale tady hned na začátku. Víš to, vstávejte vy pacholci, už je ráno, Dáko Sepis naznačuje, že mělo by jim být ráno. Tam to nesedí s lavikama. Jak bys to napsal ty? Ale počkej, já ti povím. Normálně bych to zkrátil. Už je ráno, pacholci, vstávejte, slepicím. Kurva zrád dávejte. Tak blbost. Už mi to. No, kulisák, pěkně, tak teď to bude pekární humor na druhou. Já to zkrátím. Vstávejte, dávejte. To je pravda, že když jsem podávala číst doma, se naši ptali, jestli jsi normální. Dneska jste všichni strašně chytří. Kousek před premiérou a vy najednou máte plnou kecu. Mě by zajímalo, kdo z vás, jak tady jste četl knihu, jak napsat dobrý scénář. Nikdo. Já jo. No možná by byla lepší knížka, jak napsat dobrý veršovaný scénář. Na Budějovice to stačí. Tak to je naprosto jasný. Ale Jirko, já vím, že to nezměníme, ale nezlob se na mě, jo. Tady ta pasáž s tím ufem, to je vyloženě slabý. Konečně zase doma, na Marsu. Vidíš ty davy lidí, ne komparzu. Počkej sami. Tak konečně Ne, tak potom. Jo. Sešli se tu volat sláva, jeden z davu již nám mává. Nezlob se mi nekokotina. No a vím, že se to taky nelíbí. Mně, že se to nelíbí, ti se nelíbí vůbec nic. Ale píše mi Pokorná. No co píše? Jede z Vídně a už je v Pavlici. To snad ne. Tam je o víkendu výstava Bejk. Mám volný lístky. Pavlícík! To snad ne! Půl roku dopředu Vídně je premiéra a ona je ve Vídni. Počkej ještě. Co děláte srandu? Že se mi sem vůbec bral. Protekční zpratek je to. Je taky pěkně sere. Co mě podpořený táta je ředitel Veselý. Staří ochotníci vyhodili, protože prd uměla a nasledovala se k nám. Sakra. A mě sere taky pěkně. Minule jsem na zkoušku donesl z Doreček Slivovice. A víš, co mi povídala? Co? To já pít nebudu, to má určitě ocas, vole. To spíš ona, vole. A teď pozor. Ale to nemůže zůstat jenom tady v šatně. A ty buď ticho. Když už jsme o ty věry.
krade. Jasně. Ale normálně v družině se jim ztrácí botičky. Fetiš? Normálně krade ona. Doma potom odřízne podrážku. Vezme tu podrážku a když má keramiku, tak aby ušetřila na hlíně, tak do těch spodků zamačkává ty podrážky. A z těch zbytků si potom dělá takový dečky, nějaký gobelínky. A pozor, nedávno jim to tam dokonce chytlo v té škole. A to bylo ono, ty pačkurky hoří, jo. Já na ty vodázně smrdí. A neumí hrát, to je nejhorší. Tak no, já už jsem si teď úplně dostal do toho. Jo. 8. Já myslím, že No, začínáme. 8 hodin. Dobrý. Takže jdeme na to. Tak, připravíte, nevíte už, kdo už to nedá. Ne. A pozor, my si musíme ještě Pojďme se napít. ten čaj má. Není tady nějaký čaj, ne? Bylinko. Co bude napovídat? Tak, pane, verte si to, pán Čupír už je nešťastný. Myslím si, že bude proti tam lidí. Kašli na to, ne, tak jak tak. Dneska je všechno jde tak. Tak, já se zase od artistka, taky nejde. A premiérku. Dáme teď? Dáme fora. Pojď na to. Pojď sama. A. Hrajem sudí, hrajem rádi, občas nám to špatně ladí, že si chybí na kráse, horáček ten kráse. Tak teď už to můžu víc. Uvízt. To je ale pravda. Nejdu. To bys měl. To měl být přinesli někdo Běžte. Napsal jsi to, ne? Tak se nestydíš. A co mám asi, když tak já tam takhle vlezu a řeknu. Dobrý den, zase jsme chtěli zadarmo na festiák, tak jsem se smluvil něco přes Vánoce. Před hodinkou jsme si to tady sjeli 5 minut, tak 10. Tak se teď na to podívejte, snad se vám bude líbit, jo? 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 Hlavy na hoven. Slyšíš to? Co to mele? Co to říká? Ta huba zase jede. Proč tak rožije? Možná pouštíme vždycky jeho. Příště budeš ty, neboj. Jedem něco jsem vzal sebou, tak. Ale jsou narožení. Jak se to bude líbit? Tak, ufoní, to máme. Zkušáme myšák, Já jsem ufora, já jsem zemědělec, rolník. co budeš sedlák, ne? První den na startu, jo? Propousíte se, dojení krav, kydání hůle, důl, kulisa. A ty na nápovědě, prosím tě, vole, bystřeji než minule, bystřeji, jest. Zazvoň, myšáku zas. Tak, na 3krát taky. Ty vole, čepice. No. Kostýmérka, která neví, že má mít čempicu na lese. Oporu. Tak jde, už na ostro. Tak co, jsi nervózní? Ne, asi. Já už jsem byla dneska 3krát na velký. Hele, a nebo kdo se ti víc líbí, Milan nebo Myšák? Já nevím, to je blbá otázka. Mě ani jeden. Dostane.
Stando, to už tam dá. Hrabě, Stando. Hrabě máš hrabě. Hrabě, ty vole. Ne, hrabě. Já jsem hrábl. Já nevím, kde jsou hrabě, ty jsi školisák, já jsem nápovědá, tak ti napovídám, že tam máš hrabě. Co úloha? Včera tam s ním někdo tancoval. Že mám? Kurva, zdraví! Tady píšu. Když ti nikdo někoho Ne, říkal jsem, že budeš ticho. Když Říkal někdo jsem, že někoho budeš... miluje, tak mu skládá zamilovaný pásničky. Mě ještě nikdo žádnou nesložil. Tati, ty mě miluješ? To je otázka. Víc jsem tě napůl porodil. Tak jasně, že tě miluju, ale otcovský to je úplně jiná. Počkat, no jasně. Podívej se, Toti, dva se o tebe snaží už pěkně dlouho, ale to mi to pořád nedochází, co? A co? No, to nevadí. Podívej se, až přijdou, tak jim řekneš a ti každý složí nějakou básničku, no. Chápeš to? No, to nevadí. Je jasný. A když už budou skládat jí, tak můžu složit i mě. Ne. Hele, Billy vzpomíná, že přeskakuje CDčko. Tak přeskakuje CDčko. Přeskakuje CDčko, no. Mám náhradní. No, tak jo. Ale Stando, já myslím, že jsme tady zbyteční, nebudeme najednou. Tady s nima. No tak, Miris, chytej. Ruci, to není ono. Improvizoval jsi někdy s Milanem, vole, to já se jak improvizovat tvoje s orangutanem po lobotomii, vole. Na tom CDčku jsou nějaký fotky ze Silvestra, kde seš nahatej, kde je ta huša? Nemají dáš v tom CDčku. Ty posloucháš Discmana. Ježišmarja, Soráč. Já se omlouvám. Běž na scénu, Miris, na kom stojí divadlo? Přesně tak. Na zvukaři. Kde je sám? Šli si zapálit. Proč? Jak dítě to je ona? Kde? Kde je dcera? Co to má znamenat? Stando! Ten říkám, že se tady nemůže kouřit. A ona taky, ta už vůbec ne. Stanislave, soustřeďme se teď na hru, prosím tě. Vidíš, že ona přece nemůže kouřit. Stando, na tom stojí divadlo. Na kulisáku. Přesně. Se podle toho tebe. A ty máš Zaraka. 4 roky. Jo, do 16. Samé? Aha, Jak ti to jde? jo, dobrý, jenom jim spadl traktor. Herkovku, nebylo na vás! Nemluv na nápovědu!
Básničku tamhle se vidí. Básničku nevíš, básničku se kdo přichází. Věra. Ty se stali žádný strach. Kde prosím tě byla? Co hraje? Jak to hraje? Kde jste prostě? Ale ty tam stejně ještě nejsem. Já jsem nevěděl. Nějaký štěch mě tam napsal, prosím. Já jsem měl být dneska na školku. Ten měl být volat a ta... Já jsem nebudu volat! A ty si to nemůžeš dát vědí, co děláš do vidí, prostě sakra kruci. Tak co hraje? Dejte mi někdo nějaký scénář, dejte mi tušku, já se to tušku. Tady si vem tušky. Hrát. A je. Něco se ti nezdá? Takhle blbýho něco? Nečekla, člověče. To jsem čekla dost. Na Poklarovky jsem nečekla. Májovky. Ale takovýhleho něco. Proč to neřekně? Já bych ti pomohla. Já vím, ty bys to mohla. Jako dítě školou povinné jsem vždycky, no samozřejmě, jsem vždycky vyhrávala všechny recitační soutěže, víš, a znáš ty vůbec aspoň jednu básničku? Neznám. Znáš aspoň tu odnezvala tu znám křišťálovou, tu, neznáš. A, jsi sám tady vrši. Tady je ten kostýmek, který našla jsem tam ty červený. Prosím tě, to noseš normálně, zůdej to z toho. No odpálej toho. Odpálej, prosím. A jak nám bylo dobře, že jo? Víš co, Jirko? Buď mi další tu štičku. Já si to trošku popravím, no. Já si to... Ale, jestli si tam chceš trošku upravit svoji roli, tak budeš, ale nesmí to změnit děj. Ale děj to trošičku změní. Co prosím, je nějaká chalupa ve vesnici, to nikoho nezajímá, bude to penzion. Zase ten tvůj červánek. Poslouchej, my už máme hotový kulisy, tady někde jsou schovaný. To už je prostě připravený, to nejde vystavené na penzion. Ale jo, kde to? Nám to už tam není. A kulisy, no prostě, jak se to použije jinak? Ale- Ježišmaneno, kde máš tady takový, jsem tady viděla takový ty kola, no tak to se použije jako bouřka, takový... Co uděláš s tímhle? No zabíjačka, Penzion! no zabíjačka bude... Co uděláš s tímhle penzionu? No tak taky tam musí něco... Usmaně. No to je prostě na to. No, takový, kde máš ty kola, jak o nich mluvil. No jsou tam takový kruhy v obilí. No, tak to jsou vidíš. sourovenější, víš, Ale ty trápí. prostě, no, A tam co s nimi chceš dělat v penzionu? No co bouřka, ne, ty turbulence takový asi. Turbulence. Hej, jo, problém. Lidi jsou jak mrtví, vůbec se nesmějou. Čemu by se taky smáli, prosím tě? Já vám říkala, že vám to přepíšu, ne? U starých ochotníků jsem vždycky přepisovala scénář a nikdo si nestěžoval. Kdyby si stěžoval, tak je tvůj tatínek vyhoní z divadla. Sakra, nezahrajeme si v besedě. A to ti povídám, že ty budeš mít ten scénář tak, jak je napsaný. No jo, teď už se to učím. Jak učím? No tak, už si to opakuju.
Tak co víš, nějakou máš básničku? A jakou básničku? Já improvizuju na place, myslím, že jsi měl čas dělat nějakou básničku. Po cestě ne. Pro tu Anetu. Pro tu Anetu. Pro tu Anetu. Ale počkej, na básničky já jsem frajer. Aneto, pojď sem. Pojď dělej. Až se mě jednou zeptáš, jestli mám radši tebe nebo svůj život, a já řeknu, že svůj život, ty se urazíš a odejdeš. Aniž bys věděla, že můj život jsi ty! A proč jako? No, nevím, jestli to byla správná odpověď. Prosím tě, vymyslí nějakou básničku. Jednu mám. Co se to tu asi stalo, že je tu muhejno? To si naše Věrka vzala do divadla v parku Lejno. Opět budu zkracovat. Věrka vtěrka. Tak se východí, když se neurážíš a umíš to vzít na dohledem, vidíš? Ty správná ženská nakonec ještě. Tak, kluci. Ale na tu tvoji derniéru. Vy se neřekte jak kuň a pak si modráky. Samíku. Samíku. Co? Je, Samíku. Hele. Prosím tě, umíš to, ten můj půst, ale jsem. Prosím tě, to nemá žádný smysl. Vůbec se to nerimuje, nedá se to naučit. Budu tě potřebovat, jo. Jasně, ale prosím tě, každý divadlo se zvládlo, tak to nezvládneš taky. Říkám, že to budu potřebovat. Hele, ty tady neházej blbý, rozumí, a naši mi tam ty pentle. Kdo mi sedí na špičce? Hele, Rejno, co to vlastně v té naší hře pořu? Len, A nemohl by orat něco zajímavějšího? třeba. Marihuanu. Je tam len, nemohl bys orat nic jiného, protože jsme máme už hotový kulisy. Ještě něco? Metloku na scénu, podej traktor, to nastartovat krávu, dělej! Ty Rejno, nemůže se náhodou pojít, když na něm nic není? Bože, tak jsem to spletl, no! Jsou fakt divní. Celá první řada sedí jak zařezaná. Vůbec nesmějou. A to prý blbci se dají vlevo. Dneska je teda vlevo i na pravý straně. Dneska je vlevo hlavně všechny. No ale ve Stavovském divadle, tam se lidé taky nesmějí. Ani při komedii. Je to taková tradice. Běžte si do Stavovskýho! Ne? Počkej mi, ale máš u vás ještě pro tu Anetu. Nemám. Ale počkej, myslí. Já. No tak šup. A nechceš si dát před ním rybičku, smrtí tě zuby. Aneto. Má domovská planeta. Dělá se mi z tebe voule. Jsi jako dva tokající koloušci. No, může si dělat taky složit.
básníky byl stejně zdivadelný, já jsem si musel vybrat a básničky mi nejdou. Špatně jsi vybral, Hochu. No, poslouchej, Věro. Věro? Věro? Včera bylo šero. No. Ještě ne. Dneska nebylo. To se mně líbilo. No jo, ale tak si říká, jestli bychom se neměli soustředit na to divadlo spíš. Same, jak jim to jde? Vůbec to neumí. Blbec. Míša, Ne, Ale já teda fakt nevím, co tady děláte, jo, ale já se na scéně už dobrých 5 minut bavím se starou roubičkou a koukám, ona sedí tady! Standardní premiéra. Běž, báb, už to máš. hele, Jiří, já si ti to vymklo. Ustup, satane. Místo. Jsi rozbila? Takhle to nepůjde. Stando, prosím tě. Můžeš zajistit, aby teďka byl připravený svůj sama, kdykoliv ti řeknu. Čekáte na škole. Děkuju. Kostýmérko. Evelínko, prosím tě, máš to všechno tak nějaké... Jo, kostýmy připravený, super, dobrý. Samé, jak to jde? Já už se to srovnalo. Neříkejte se! Rejžu, nemluv na nápovědu! Rozumím. Na nápovědě! To všechno stojí! No, to už neříkej. Samé, na čem stojí divadlo, na koho stojí divadlo? Na nápovědě. Přesně tak, na nápovědě. To neříkej, jo. No, a co mě takhle, mě se nezeptáš? Jo? No. Tak co? Všechno dobrý? Ne! Prosím tě, já srdce mi krvásí, když vidím ten nevyužitej potenciál. Dostaneš možnost, dostaneš jeviště, máš herce, no. Prostě nějakým způsobem sem nalákáš lidi a tak je nutíš, aby se koukali na nějakou skýfí srátaninu v obchodech. No prosím, jenom povíš, řekni, kdo to hraje. Kdo toho ufona hraje? Já ti něco ukážu, kdo toho ufona hraje. Já tady někde najdu to, co tady někde leželo před chvilkou. Ale ty se pak budeš divit, kdo toho ufona hraje, protože já už to skoro najdu. No kdo hraje toho ufana, prosím tě? Ty! Říkala, to je role pro mě, já chci tu masku smilovat, se chtěl ten nyní úplně říkala si, jo, role pro mě, já budu ten, jo, já tam budu běhat, těšila se na to a teď najednou se ptáš, kdo toho ufona hraje. To hraju dobrovolně. Jo, to hraješ dobrovolně. A to si mám na obličej. Věrku, prosím. To zvládnu. A jestli ne, tak co? Lidi se nezblázní. No,
dělat si nejsou. Počkej! Dívej se do role, věc. Vyvolávání duchů může být i nebezpečné. Pokud je mezi účastníky seance nevěřící. Tati, co je to seance? Seance, to je, když se někdo nudí v šatně a otravuje režiséra. Seance nevěřící. Může se daná osoba zbláznit. Pojďme vyvolat nějakého ducha. Třeba Boženu Němcovou. Nebo Karla Zicha. Nechte toho! To je Protapeč, to jsem byl Protapeč. Ale musíme se soustředit na představení. Poslouchejte. Jestli se tahle hra nepovede. Tak mě Švabičková ve zpravodaji spucuje! Pojď! A Švařičková? Lehni. Taky takový Potapeč. Mám tady recenzi pro štěstí, s sebou nosím vystříženou z minulého roku. Takže poslouchejte, co napsal. Divadelní hra Krámy pod taktovkou Jiřího Grambala a Ondřeje Ferdana si s ničím nezadá se scénou Národního divadla. To není konec. Myslí, psala, že Shakespeare, mrštíci, ba i Cimrmanové, by smetli. Tak se soustřeďte. Máme nasazenou laťku. Taky od té doby tam nesmí Švařičková psát, kámo. Je tady něco kvítí? Je to všude tady, něco kvítí. Ve Stavovském divadle. Krásné. Pí alkohol pokaždé, když odejdou ze scény. Ale se to neprospívá. Sedí si. Sedí si. Je tady. Kdo je tady? Zeptej se na něco, ti odpovím. Dělej. Tak se zeptej, jestli za tohle představení dostaneme od besedy nějaký honorář. Tak se zeptej, jestli Věra dostane nějaký honorář. Fakt barák. Hej, kdo ty odkází? Máme tam trojku, scéna 3, raketová základna. Aneta, Věra, jste na Marsu, jdete na scénu, připravte se. Jedna raketová základná, Věra, Aneta. Přesně. Trojka, raketová základna, Věra a Aneta. Třetí scéna, raketová základna. Co je za scénu? Třetí! Zlame. Prosím tě, on se ptal, třetí scéna raketová základna na Marsu, my dvě jdeme. Chceš úplně k ničemu. Už máš tady ty moderáky, prosím tě. Skafandr ne, Ten je jste na raketově ten základně. scénář. Jaký scénář? Jak scénář? Jak scénář?
Ale rejžil, ty vole, jako co tohle je za blbost. Oni tam přijdou tohle s maskama, ty vole. Ty masky nemají, ty vole. Oni tam přijdou, masky tam jsou, nejsou, ty vole. Ty z těch diváků děláš kolik? Vysvětli mi. Že s tím masky se nedá mluvit. Takže teď mě mají, pak ty mi klížou a vůbec. Toho si lidi nevšimnou. Že seš kardiak. Já nemám masku. To je normální, dneska tady nikdo nemá to, co má mít. Výborně, tady je. Ale nedá se ti povědat dneska nějaká. Jak je jí meč? Ježiš, meč. Prosím tě, ta Věra je nějaká divná, ne? Věra je divná pořád, ale dneska je fakt nějaká žulě mimo. Je hotová. Úplně hotová. A smrdí. Ale jezdě, ty vole. Nemáš něco vymyšlenýho? Budoucí hra něco pro Budovice. No tak koketuju si s myšlenkou, že bychom dali krámy dvojku. No vůbec to je satranec. Hele, nějakou klasiku. Třeba Mastičkáři. A nebo třeba Romeo a Julie. Já bych byl Romeo a Julie by No hrála Aneta. jasný, já bych byla Julie. Hele, já si myslím, že v tomhle městě má od jisté doby Romeo a Julie utrů. Vy mě nechápete, já jsem nemyslel Shakespearea. Já bych si představoval něco echt českýho. Třeba příchod praotce Čecha. No akorát by se to celý hodilo nějak do undergroundu. Ty vole, místo na stěžku by lezl do díry. Prostě tak se z toho byl ten šatán. Do šachty. Přesně tak. A co by tam řekl? No, já si to představuju tak, že by se tam spustil a teď by v té šachtě stál, roztáhl by ty ruce a řekl by: vidím kulový! Jo, to bych napsal. To vidím, to je no jo. Budovice to stačí. Hádej, kdo by chtěl hrát pro odseček. Ta Věra to vůbec neumí, pořád jenom opakuje, co říkám. A to čumí do textu. Ale věřice je na puse. To máš. Já se pakuju. No. Nejdelší na puse? No jo. Chceme! Ale ne. Ty tam je podil. Jo? Pani, ne, ruce, to. Tam bylo. Napovídej víc.
Ten vtip byl dobrý, co jsi nám říkal na záchodě. Myšáku. Jo. Je v tom vtipu. No, jak má rád prostý forky, když tam nemá mladou, co? Ale, už končíme, tak to bude přestáčka. Na to čekám jak na boží smilování, yes? Yes. Rejžo, no, neměl bys říct, že už je přestávka. Tak ještě tak to úplně, ne? To zvládli, no, ale musíš mluvit víc jako četelně. No, podívej, jak jsem křičela. Ale, já jim přišel přestávka. Díky bohu. No, a sejdeme se tu, kolik dáme? Dáme 20 a 20. Dáme 20. Takže Pir říkal, že máme na 20 a to prejdeme jenom na kulátek. Takže dáme přestávku, je to dobrý. Ještě to říct. No a co? Stando, kde seš, panáčko? Dáme. Nejsem si jistý, jestli to pochopili, seděl tam. Že to se nás prdele. Aspoň vidí, tak vidí takové slovo. Pošli do Stalovskýho. Už znova, blbě pobrali. Mají 19. Jsme to stihli. Já se musím napít. S tím jsem nepočítal, že se řekne přestávka. A všichni zůstanou sedět, co? Ty vole, on Standové na levu říkal, že tak věci to stačí. Podle mě usny! To je docela možný, ale po tom našem výkonu. Ale to fakt nečekaný, ne? Dáme Jungla! Jo? Prosím vás, uklidte tady jedno ten bilet. To si Sokolové rysa, jo. Se sobou, ne? Jak to máš, bod? Ale já pak skočím pro Já jsem vždycky myslel, jak v těch Budějovicích se chlastává a on si fakt nikdo nejde ani na to pivo. Budeme my nebo co? A to ještě na Máme tam jít někam nahoru, ty vole. Na varu posiliu. Máme tam jít nahoru si pro pivo. Ale potom mě napadá, vám způsob, jaký vysvětlí, že přestávka, pochopili, že fakt přestávka. Ale už se někdo zvedl. Jo? Jo? Ale bude se stát lidi. Já nepocel, jak se zvedl, tak se zvedl. Tak to zvedl, tak to zvedl. Že se dá já. A lidi to pochopilo, ale většinou chlapi nejsou to prostatici. Ale víte co? Zatáhneme tady ty závěsy z okna. Že okna budou světit. Zatáhneme je úplně. Dobře. No a zůstat tam. Když jsme to takhle s ním od tebe odvykli. Tak běžte do vody. 20 minut přestávku, vlastně 15 pokoju.
večer. Pořádný doj. Dáručky. A už snídali jste pacholci? Ale když je lháte jak Japonci. Ještě koním napít dát, pak teprve můžem žrat. Tady máte, dejte si. Neúplný pan, berte si. To je krásná neděle. Co vy na to? No prdě. Prase. Zase. Ergo, kýmel kruci písek! Čekáte nucený písek! Ještě jedna špatná zpráva. Z krávy nám vyteklo mléko. Ach, ta kráva! Ach jo. Tak jo. Neřešte to prase. Ono vrátí se zase. A teď všetci na pole budem sbírat brambory. Tak, matko, ona plen, musíme se přezoutě. Okopáváme tu ten len, už nejméně třetí týden. Nestěžujte si to pořád furt. Kdyby vás tak slyšel kovej, furt. Nevaj se pořád furt a už nám všude pokoj. Sakra. Pořád jenom hnoj. Naši krávy. Nemůžeme se ani projít. Furt jak nechci se tu honit. Jo, víte nějakou spruhu? Čin pro zachování druhu. Mamaní, ty zase, vždycky si byl zlíplé prase. Jaký prase, jaký chlíva. Jaký prase. Jaký chlíva. Seznámili jsme se v prase. Pod koněm si pusu dali. U mekáče hambáč žrali. Pod orlem se potili. Japonci nás fotili. Na Karlově mostě sedí pak znalostmi svými vytřel zrak. Pod Petřínem v křoví hnuli se ledy. To jsem ji viděl, myslím naposledy. To bylo furt pořádná
znát trošičku. Rukou klidně ohnu drát. Osmičku. Co to slyší, moje ucho? Z nebe se to padá UFO. One, jemine! Unos krav nás nemine. Rychle, vrata na petlici, já běžím pro brokovnici. Matko! Zase panikaříš. Blízké setkání nám maříš. Mysli na ty novináře, mysli na ty turisty. Se vidím v nové káře. Kariéra kulturisty. Pravdu říká, bratr můj. Musí zůstat. Stůj, co stůj. Rychle připrav chleb a sůl. Podlí mojí prostří stůl. Nemám chleba, nemám sůl. Co pak já jim dám? Zkrocena už jenom půl. Je nachystány kaviár.
žádám mobu. Ty ole, znám tu značku. Na benzince. Jde na dráčku. Hele. No. Jo, dobře. No. A je... Ty to doláš a druhý. To, že si jim tak nepil. Vždycky se pak pobliju. Jen si dejte šutnám s tím. Tak teď nevím s ním či tím. Na zahradě u fotalíř, ale zatím ani halíř. Rychle nohu volejte, rozhovor jim prodejte. Mílo, ty skoč pro zápalky. No dělej jako si zpátky. Bude muset škrábat síru, aby nestratili víru v tuto naši planetu. Herbo, dělej jak do styku! Haló? Haló? TV Nova? To jsem zase já. Volám znova. Máme tu 2 alieny. Dolní Lohota 25. Vypadají trochu jak holeny. Zkusíme je pozdržet. A co nového v Andromedě? Nestoupejte, mluvte sedě. Vypustit olej. Zatím mi tam trochu dolej. Kapitán vám vypráví, jak se máme. Jsme-li zdraví. Do kanistru. No co koukáte? Recykluje. Máme se dobře a jsme zdraví. Osídlování nás baví. Nemáme tam komunisti. Zdravý rozum to tam jistí. No a jak to, že česky umíte? Nejsme blbí, rozumíte? Tlačila se mi uran. Víš, co to je? Nejsi uran? Září to tam velice. No, poroste vám pšenice. Ale, co je to ten urán? No co? Tak jsem trochu buran. Ale no tak vážení, trocha alfa záření. Teď tu máte tevelín, dukovaný, Pexův plyn. Jak policajti, ty vole, jak odtahovka, no to si děláte prdel ze mě, ne, asi vole. No tak to vůbec, vole, hned jsem tam. Kam? Jdu se rychle kouknout dnes, zda v pořádku je náš pes. Improvizuj. Tak. A je pryč. No,
Jsme tu TV Nova. Máme tu i kameru? Máme tu i kameru. Zaber mě zepředu. Ne. Z profilu jich zaber. Jste ti dva ufouni? Ano, to jsou ufouní. Jsme v Dolní Lhotě. Jsme v Dolní Lhotě 25. Nechcete snad odletět? Za mnou dva ufouní sedí, do kamery zlostně hledí. Jistě nás chtějí zotročit, to musíme natočit. Ať jste bílí nebo hnědí, 100% i vás snědí. Vidíme rozsol. Ještě mi tu trochu bosnu. Osolím ti, sorry! Nohy bolí. Už mě bolí nohy! Vy jste ti dva ufouní, že? My jsme ti dva ufojí, rozeptejte se Anety, že? Vy jste ti dva ufouní, že? To ještě dobře udělali, že zeptali se Anety. Ano, my jsme ufouni. Jiné galaxie. Už se nikdo nenapije? Ale dám si ten loka, když už tu ze sebe dělám cvoka. Znám křišťálovou studa. Tam je tak hluboký les! Tam je vše. A je tam to. A tam chodí pí. Toč to. Úkol. Už vím. Tam kaprat samec roste úkol. Divizna! A rudý javor z toho úkol. Chodí tam chlastat? Táci vedle a ty silný večer. Tak se půjdem. Sílu máme. Korábu. Tam zamláváme. No konečně. Synu, ty skutečně... Znělko, nedostaneš znělko. Já chci znělko. Kousek. Byl jsem krávy podojit. Trochu pole pohnojit. Načesat ti vlnu ovcím. Jaký mají krásný odstín. Ufoni už létají. Není trošku brzičko. Jste rád, že ještě pár stránek mají. Ach, má matko, matičko. Půjdeme jim zamávat, potom pole do orad.
tady. Říkám celou dobu. Celou dobu. Romoje, jsem na tebe pišnej. Ty seš jistě z mého DNA. Uším ti toho Zaraka jakýhokoliv za to, že zkouřila. Dobrý stav. Ty vole, ty vole nekouřila? Tak už jim toho dalšího. Hele, Medlokovi volají, policajti. Že má něco s autem, ono zaparkoval tam na hřišti, volají basketbalový hřiště. No, ale dobrý. Jo, hej, super. Získá, poklona. Tak to jsem si říkal, jak to hledá, ten blbec. Kde je to? Vlastně tak No na scéně, jeden si to pěkně rýmuje, když nás to nechce. On to bomby Rýmovat, ne? Rýmovat, fuh. To bylo dobrý. Dobrý. Ale ta studánka, jo, já myslím, že jo, překvapila. Tak se jenom děti staří ochotníci něco napíšu. Kde byla ta Aneta? Kde byla? Co? No to víš, co tam bylo, tam jsem tahala tu raketu sama. Zdala jsem se prostě lítat. Žiličku nemám. Hej, já s tím se teď neovězou. On si odejde ze scény kvůli policajtům. Ale víte, že jsme dobrý tým. Přišel pro něj Ferda. Hej, že mi nešlo o auto. Ty vole. No, Cena. ale. A kde je vůbec Mišal? Na scéně, ale tak koukám. Co tam děje? Co se tam děje, teďka to tady řeší vůbec můj serach, to je nějaký serach, možná tohle divadlo, běž mě. Co to je? Hele. Je tam retrospektiva, výborně snadno. Takže, nejtěžší část našeho divadla. Soustřeďte se. To ještě není konec. Já už jsem odletěla. Odletěla, teď budeš vzpomínat na svoji návštěvu na Zemi. Retrospektivní vzpomínky UFO Věry na naši planetu. Chvíli ty vzpomínáš. Takže, všichni, kdo tam byli na scénu, a musí jít televize nová. Kde jste tam, to by nedávalo smysl. Běžte. Cero, zvládneš to. Hej, ale snažte se. Jedem. Dobrý. Jirko? No, já tam ale nejsem asi, ne? Tam nejseš. Ty vzpomínáš. Kopute! No a proč tam nejsem? Tak já nevím teda, tak když už jsem takhle tady. To jsou retrospektivní vzpomínky. Počkej. To mě chceš říct, že ty chudáci lidi uvidí po druhý to samý, co viděli. A ještě to nebude mluvit, jo? Uvidí ho znova to samý. Ale tentokrát bez hluku, s podmanivou hudbou a zrychleně, 3krát rychlejc. A uvědomil si, že úplně stejná scéna vypadat jinak, zapůsobit jinak, když se do toho nekecá. A ty tam nehraješ, to může být jedno. Jak ty to fakt uděláš? Ty jsi tam potkal. Ty jsi tam ty lidi pak nechal. Je to retrospektivní. Ale hele, já to teď musím změnit, když se tam změnila ta televize, že jo? No, připiš tam nějaký ten veršíček. Tak ať poradím. Veršíček? No. No, přemýšlej, Jiříčku. Přemýšlej. Vítáme vás v TV Nová. A jsou na tom prioritický a zkus něco říct takhle. Ty jsi se zbláznila. Tady se nikdo nezbláznil. Co tady blbě kecáš?
Vole se zanku. Já ji zavolám. 158, že jo? Ale počkej, dej sem mobil, zavolám já. Kde na scéně? Zuzano, zůstane. Kdo tam je? Co se stalo? Ještě si, že spadl do Jo, toho Anita. speciální boj, co? Nebudeš to robit? Halo, tady dinosál, někdo tady leží na zemi, přijďte. Tak. A zařízení? Pokud ty vole zvěřnu puls nebo já nevím, něco aspoň. Jak někdo leží na zemi, teď je to náš rejžavěro! Prosím tě, je mě to jedno. Rejža nebo knedlík, kde mi jedno. A ne, tak jako by nás co bude? To je tepá. Nemáme režiséra, ale to nevadí. Na kom stojí divadlo? Na herci! Na režisérovi. Režiroval někdo z vás někdy něco nějak? Haha, nerežiroval. No jo. A tak to tady teď beru já. A hned nám tady dochází k několika změnám. A ta první bude další to škaredlouhý slovo. Tak to škaredlouhý slovo, až jste tam byli a byla tam ta hudba, no tak honem běžte. Ne, to nejde. Já taky nikam nejdu. Tady válí na zemi v Ale videu. proboha lidi, teď jsou tam diváci. Teď ty lidi tam přišli, hodinu se dívali na krajinu, teď se tam dívají na prázdné jeviště. A teď je tam Aneta, ale to je, jak kdyby tam nikdo nebyl. Co jim v tom vynecháte a jemu tady, co mu tady budete platit, no podívej se, dívali jste, že máte, já tady slychá, podívej se, takhle vám mává, říká. No a další roky taky ne, no tak trénovat bez kamery, jak to bude vypadat? No tak budeš. Povídej, běž, já si tady volná pínka postarám. Také vidím ohonem, vemu za nohy. Ano, jistě, já se to zvláštně vemu za nohy. Tady ještě ruce pak. No pane bože, pod kolenama ne, tomu zatříme do zadku 30. Říkej mi režisér. Prdlaj se z vás dělá. To ještě uvidíš, co takový geniální rejža vytříská z takového můjho scénáře. Ha! Podívejte se, to byla nějaká krátká perspektiva. Máte z toho ani nestihli opravit. Počkej, já Jirka? tam vzadu, můžu odvést nejít. No scénář, no. Ano jo, no tam vzadu, no. Vzadu jste nemohli trochu vytočit, trochu pomlátili rohy, no. Ale teď klidu není, to je v pořádku. No, víte co, to je ten alkohol. A víc se nebude. A chlap se. No to Nemůžeš, to máš. co se děje? A já si myslím, na čem stojí divadlo na chlastu? Neděje se nic. Nic. Ne. Ty se soustřed na napovídání, protože ti to moc nešlo. Stanislav si veme do ruky kulisy a bude čekat na můj podel. Tak vám tady uklidí ten běc. A najde zbytek meče. A vedle někoho si mě pořádnout. Odpárej pentle, příši pentle, odpárej pentle, nikdo se tady nebude flákat. Na scénu má jít, na scénu Na má jít. scénu má jít. No. Na scénu má jít. Milana Zuzana. Jo? Co je to za zmatek, jak já? Vůbec nikdo ještě nejde na scénu. Opačujte si scénář a nekecejte tady. Zase smrdí. A nevykládejte mi, prosím vás, že Bílka umí pít. Že jo, kdyby toho tolik nevypil, naproti proudu vypil celou flašku rumu. Ještě zpíval a tancoval. Pořád tady nějaký
protiproud. Prosím tě, jaký protiproud. Tady teče akorát regulka, žádnej proud není. Milan, Zuzana na cenu. Zuzana bude dělat vedoucí penzionu. Tady to vůbec... Milan, ale určitě to. A jak mám napovídá? Co mám dělat teda? Já jsem v životě žádný penzion nehrála. No tak když hrajte vedoucí, má tam, má zem. Co jsem udělat já teda? Ty tam budeš a budeš si vysílat si na stávající. Ani A tam víš, že se houška! Kursáku Stanislave! Vem si houšku! Kde seš? Co budeš s bouřkou? No to jsou ty turbulence takový, no! Zblázila! Ne. Teď se mají dělat kruhy, v obilí máme nachystaný kružítko, máme nachystaný všechno. To nemůžeš tak změnit, nebuď blázen. Tady žádný blázen není! A poslouchejte mě, tohle není žádný chaos. Tohle není chaos. Na kom stojí Ivanov? Na režisérovi. A když režisér lež, tak stojí na mě. Protože jsem režisér. A mám tuštičku. No, tak nic, jdeme pracovat. Tak počkat, bude tam ta bouřka a vůbec, ale zbal se a na scénu já to tady poslouchat nebudu. A co jako? Já jsem tady měla jabko. Co tam jako asi budu? Rovně se žranu jabko. Co tam podle tebe budu hrát, jakože asi? No prostitutku, ne? Paruka pro prostitutku. Paruka pro prostitutku. A počkej, tady je paruka. Tady je paruka. Ne, ta je na ní úplně krásná. Jak to můžeš vypadat, jak se vlák, pojď se mnou. Michálku. Tak. Ahoj. A kalhoty dolů. Ukázat to, dělej. Pupík ukázat. Pupík, ale prostě. Prostitutka modráka. Jestli jste vydělala nějakou, prosím tě. Jak pupík ukázat? No pupík, pryčíko, pěkně ohrneme. Nemáš jedno prsto. Ale zase, je to kuriozita. Kazimní prsen. Tady Dášo, zbal se a hraješ domovní zvonek. Zamění se do toho penzionu nějak musí dostat, víš? Možná společnice na úrovni. Kde je Jirka? No, tam vzadu, pojď, já ti tam ukážu, tam vzadu. Chceš mi snad něco říct? No, Evelino, chceš jí snad něco říct? no, já jen, že tam vzadu je takovej jako balík. A To je když, skvělý. no, když půjdeš se mnou tam dozadu, tak já ti ten balík ukážu. Podívej se na to. Praštila jsem Jirku po hlavě večer. Všichni si myslí, že jsem zavolala sanitku, ale takhle je to. Tak je to, ale že tam vzadu. Vzadu v nemocnici. Vzadu za klavírem. V nemocnici mají klavír. Ach bože, Evelino, že se snažíš, máš to úplně. Dynke, máš to marný. Samé. Co? Nemluv na mě! Věro, Ježíši Kriste, oni tam v penzionu jezdí na traktoru! Podle mě jsou úplně mimo. A co jiný? No, ti se smějou. No vidíš, aha, no tak, a teď spal, pěkně se sadím do frontičky. Za sebe, jak tam budete? Jo, tady nikdo není, nevadí, zavolej Michala a Zuzku. Michale, Zuzko. No tak pojďte, jsou to
Já tam stojím a kroutím pánu. To je pod můj úroveň. Zuzko, nemluv mi o blázinci, nebo poznáš, co je to blázinec. Furt jsem ještě v klidu, no? Furt jsem ještě v klidu. Ale co dělají lidi? Co dělají lidi? Lidi se smějou. No, vidíš, no, co by taky jiného dělali. A poslouchej, Milan, co sváděl tebe, no tak bude svádět zvonek. No je tam. No a zvoní? Nezvoní. Má zvonit. No samozřejmě, že má zvonit. A co to je? A jak to má udělat? Má jí Milan mačkat? Mačkej! Všimli, protože on totiž spadl, víš? No ale on spadl dopředu. A když víš, jak prosím tě, on je takovej dřevá, že on spadne dopředu, že se ty praští dozadu. A víš co, Evelino, do fronty. A co hraju? No co asi? Ani paruku nepotřebuje. Stanko bolí nohy, jak drží tu bouřku. Jo, no, jak drží bouřku, on to drží v nohách, nebo co chce. Do fronty. Já budu hrát. Počkej, ale ty budeš hrát, já to... A co hraju? Počkej, já to mám strojovaný. Jo, ty budeš hrát kroupy. Jo, budeš jim padat na hlavu a potom, když na tebe šla, budeš křupat. Ty jsi geniální. Děkuji. Tak. Jo. Ať se vrátí Michal. Ten je tady. Jo, Milan, ať se vrátí Milan. Milane, vrať se. Reakce, Milane. Milane. Hej, Věro, ta hra je super, a teď jsem zvonil. Hele, A bylo to dobrý. Zuzanko, proti tomu, že se vrátil Milan. A proč se teď vrátil Milan, když my tam půjdeme a... No, protože nejdřív musíš zvonit, ne? No, tak budeš zvonit, a ty taky budeš zvonit a všichni budou zvonit. Pěkně, zvoňte, ale přiduli. No, vidíš to. No, to je ono, ať se vrátí zvonek. Mám zavolat to zvonek. Zavolej zvonek. Zavolal. To je ono. Ale nemají na co schodnit. Správaj s Tučou. A na co? Třeba na traktor, to je jedno. Zavolej Standu. Co? Standard? Kde je standard? Stando, nikdo tě volá. Tamhle seš. Věro! Tohle to je úplná blbost. Tohle to je úplná kravina. Já tam s těma kroupama lítám. S mrakem, jak dement. Tohle to už ani na ty Budějovice nestačí. Tohle to je úplná blbost. Co si to vymýšlíš za kraviny? To není žádná kravina. Co to je? To je nějaký humor. Ty víš, co to je humor. Vem si prase, to je tam ještě chybí. Vem si prase a hore bude zabíjačka. A budou na vás padat kroupy. A bude vás bičovat vítr a déšť. Ne! Tak. Kde je Evelina? No podiu, a furt někomu něco šeptá. No já musím jít na podium. Já musím jít a vy dva jdete se Budete hrát? No co, budu hrát? Jdeme! No co, asi budu hrát Boha!
Už v životě nekřupu. Křupejte si sami. Vole, úplně zmagořil. Úplně zmagořil. Magor! Jestli budeme tam jako něco říkat, vole. Ty, jako... No tak hele, nebylo co? Nebylo co? Hele, prso. Končím. Jiný už ti nenavazí. Jak končí? Jdi do hranu. No, jdi do hranu, no tak si jdeme pro aplauste. Jejda, já jsem na to tak těšila. Lidi budou stávat ze žilíček a dupat a spávat a pleskat. No pojďte, ne, děkovačka. Poděkovat se jí musíme nekompromisně neškodit. Ty jsi to taky mohla říct dřív, ty krátko. Hele, taky zavoláme policajty. Hej, fajn, ale teď neděkuji. Já jí sejmu! No, Šmaříčková, zase pro pizzu. A to přijde. No tleskají dál, tak jdeme, a posvětíte tam, zase s námi Ježíšmane, takové ústy, to jdeme, Šmaříčku, jdeme. Dobře, se. No to je aplaus. Já myslím, že tam dneska budeme ještě po třetí. No ti tleskají. No, jak si měl myslet. Já vůbec nevím, co se stalo. Sedím a najednou nesedím. Co se dělo? Kdo ví, něco? Já vůbec netuším. No. Tak jo. No, kdo? No, kdo? No, kdo? No, asi. Jo. Co chcete? Blahopřeju. Taky. Takový úspěch. Gratuluju. Heleno, co tady děláš? Taky Helena je přece blázinci. Heleno, jsem váš otec. Snad poznám svý dcery. Pane No řiditel, tak se co podívej tady pořádně děláš? na zadní brejo, Tady děláš? A kde je průvěra? Pane řiditel, to je vaše dcera Věra. Tohle jako není ta Věra naše. Věro? Ahoj, Savíku. Ahoj. Pomlouvám se, my to trošku tajíme, ale ona tady, Helena je sestra Věry, tu její dvojče, ona, já o tom hrozně nerad, ale jednou o ní paní Švaříčková napsala takovou recenzi, byla divadlo pro mládežníky a ta recenze, no, cituji, slabý scénář, proto těžko zachraňovali dětští herci. Polahovala, blázněla se. Věro, ty jsi mě praštila. Tohle, Evelina, ona mě praštila tím mečema, ještě jsou tam... Jsou tam na tom otisky rozrujejí. A vůbec, Věru, že se rozbilo auto. A já jsem vám chtěla zachránit premiéru, abyste věděli pitovky. Takže celou dobu tady byla nějaká Věra 2, nebo co? Helena. Tak tohle dalo. Jak se to povedlo, prosím vás, já jsem tam ležel, líbilo se jim to? Leskali. Ale chvilku se i smál.
A nevidíte jo? Ano. Že bychom se teď možná mohli pobavit o tom honoráři za tohle divadlo. Když jste tady, co? To je docela zajímavý, no. Já bych měl jít za Helenou. Já si myslím, že ona tomu neroste na náměstí. Nezapomeňte zasnout a... Rozumím. No a ten honor? No, nepodku, vole. To je pes. Jdeme na pivko. A Jerzy, kdyby byl nějaký honorář, zaplať mě sekeru v ponorce. Já to asi nechci. Vůle věra? Co? Ale já jsem tam potkala nějaký lidi a oni říkali, že ten scénář nebyl tak špatný. Prý první půlka blbá, ale pak to s tím penzionem prý už šlo. Jako ty snad nějaký penzion. Ne, to žádný penzion není. No tak je nebo není? Ty lidi mě to říkají, hele, jestli jsi mě teda tam napsal nějaký penzion, jo, tak bys mě to mohl aspoň býval sdělit, jak já to teďkom jako budu hrát s penzionem. No jo, ale ty lidi mě říkali, že jsem dobře hrála, já jsem tam nehrála. No. Helena. No jo, no. A proč jsi to neřekla? Tak já jsem byla za ní v Lázinci na návštěvě a jak se dověděla, že jedu na premiéru a že tady bude Iva Špaříčková možná, no tak najednou dostala takový divný oči, pak už jsem neslyšela nic jiného než nějaký takovej šílený řev. Špaříčková! A praštila mě nějakým asi tím škrudlem, co jsem jí dovezla. Když jsem se probrala, jsem byla uvázaná na posteli, všechno mi sebrala a dokonce klíčky od auta, to lidi nevěděli, že jezdí po ulicích vrah, když ona nemá ani řidičák. 2 hodiny mi trvalo, než jsem přesvědčila doktory, že já jsem ta zdravá a další 2 hodiny mi trvalo, než jsem s kopem dojela z Jemnice sem. Tak se nezlobte, no tak to odehrajem znovu, nebo já nevím, no. A já si to chci zahrát, Jirko, ty mě to slíbil. Tak jo. Na mě je to taky moc. Varando, dej mě na jinou cestku. Špatná. Tati! Tak co je? Ale tak nám ta Helenověra narušila naši soutěž na ty básničky. Ježíš, zase ta tvoje Aneta a básničko, no. Je to 1:1. Kdo je můj Joda? A kdo teda vyhrál tu Anetu? Zuzanko. No já nevím, kdo byl víc příkolnější. Já si myslím, že já. A prosím vás, Aneta chodí s Kládou. No Aneta přece chodí s Kládou, ne? Tomu dali dneska improvizace. To by se ještě dala smysl. Penzion? Nebylo penzion! Ale to bylo dobrý ten penzion, já jsem tam subudil. A vy potom byl bez penzionem. Ježiši, si mám nachystat růžovou. No, ale Karle, To zvonění to bylo. Ale jako první ne. počkej, ale jak to, že ty nevíčka, Počkej, jak? Vy jste vám to říkala, ne? Teď vy spolu chodíte. No jasně, od posledních krámů. Zase jdeme se nám proti proudu, tak? tak já tady mluvím, Co? hrát se nebude? Co se ještě bude hrát? Už je konec, lidi odešli. Já to bylo jiná, Věra. Co je? Tak to jsme teda upřeli, jo. Já se vodím.